Osobní vlak číslo 2525 Společnosti České dráhy ve směru Praha Vršovice, Praha 1, Praha Hostivář, Praha Uhříněves, Říčany, Stránčice, Mirošovice u Prahy a Benešov u Prahy pravidelní odjezd v 11 hodin 20 minut. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Praha Uhříněves a Mirošovice u Prahy budou z provozních důvodů přepraveny autobusy.